koupí, konečně. No, proto to říkám, protože jinak bych... Holky, holky, víte, co je dneska? Hnusný počasí. Jo, jo, podzim. Ale ne, dneska je Halloween. Cože? Míša má pravdu, holky. A my se letos vůbec nedohodli, jak to oslavíme. No, taky by mě to zajímalo. Upřímně řečeno, nevím, co budeme dělat. Podívejte se na to počasí. Letos ten podzim přišel fakt pitomně. Opravdu je to na nic. No, tak se domluvíme s ostatníma, ne? Nebo s paní Siddhartou? No, tak na co čekáte? No, holky, já o tom samozřejmě vím, ale... Chtěla jsem vám to říct, bohužel se mi letos nepodařilo sehnat žádné dýně. Jak to? Už měli rozprodáno, bohužel. Ale Halloween bez dýní není Halloween. Holky, mrzí mě to opravdu. A navíc, já nevím, opravdu se vám tu dneska chce zůstávat. Samozřejmě, slavíme ho každý rok. Jak chcete, mě to nevadí. Ale budete si to asi muset nějak zorganizovat a oslavit sami, protože vážně mrzí mě to, že to takhle špatně vyšlo, ale jinak to nejde. Bylo by přece hezké, kdyby nám tu svítili dýně, kor když je tak tmavé počasí. Samozřejmě, Domčo, já to vím, ale jak říkám, prostě se to nějak nepovedlo. Je to škoda, no. Míšo, nevyšiluj. Ale Halloween bez dýní není žádný Halloween. Musíme něco vymyslet. Takhle to nepůjde. Jo? A co? Chci vzít Doroteu ven. Jdete někdo se mnou? Ty jedeš ven? Jasně, dlouho jsme nebyli. Tak pojď se mnou, Wendy, ne? Tak fajn, nechám vás v tom, holky. A zatím si mějte. To jsou způsoby. Být vámi vrátím se brzy, bude bouřka. Ale kapička sem, kapička tam. Podzimní deštičky bych nepodceňovala. Ach, božinku, připadá mi to jako věčnost, kdy jsme si naposledy někam vyjeli. Jo, jsem stejného názoru. Tak jdem, pojď. Snad nás nerozruší, když trochu sprchne. Se ví, že nerozruší. Tak kupředu. Výšky jsou moje vášeň. Pojď, Sabri. Mně stále nic nenapadá, vás jo? Ani ťuk. Co kdybychom šli zase strašit? Najdeme ty naše úžasné převleky. Strašit? A Ivet tu loni ještě nebyla. Ne. Nebyla. No, to byl takový fórek. Už z předloňska jsme měli udělané kostýmy. No, tak jsme se rozhodli postarat se o trochu zábavy. Je, no to je super. Jako stejně nemáme nic lepšího na práci, kdybychom to tady vyzdobili, tak nám to zmokne. Možná bychom se po nich mohli podívat. Víte, že opakovaný vtip není vtipem, přece zase nepůjdeme hučet. To nikdo neříká. Jenom se půjdeme podívat, jestli tam ty kostýmy stále jsou. To doufám. Běda tomu, kdo je vyhodil. Jestli je někdo vyhodil, vyhodím já jeho. To je opravdu radikální řešení. No tak jdem. Tak jo, holky, komu se chce na půdu? Proč ne? Pohrabu se tam. Hlavně, aby něco našla. Mám to. Skvělý. Rok se toho nikdo nedotk. Je to vidět. Je tam můj klobouk? Jo, něco tam vidím. Jo, taky, už ho mám. Tady je. Nedáme nějaké rychlejší tempo? Proč ne, můžem. Pojď, Doroteo. Tyhle pláště jsou taky skvělý. Ty jo, holky, to je fakt krásný.
Že jo, akorát nevím, jak to letos využít. Tak můžem zkusit, jestli nám ještě jsou. Ok, začíná pršet. A fakt nevypadá, že to bude na chvíli. No, tak to bychom to měli radši zabalit, nebo nám to všechno zmokne. A co jít dovnitř? Vejden se tam všechny. Proč ne? Nevypadá to špatně. Čekala jsem to horší. Taky jsem tady nedávno uklízela. Vždycky, když začne zima, tak se to tu vůbec neudržuje. Přes léto tu furt někdo spí, ale teďka nic moc. Holky, mohli bychom si něco vyprávět. Venku bouřka, my hezky v teple, máme tady převleky. Co vy na to? Super nápad, tak se pojďte poskládat. Ty jo, pěkně se zatáhlo, měli bychom se vrátit. Souhlasím, otočíme to. Brala si pláštěnky? Myslím, že ne. No, tak to je fakt super. Pojď, čím rychlejc tam budem, tím míň budeme mokrý. Pojď, Sabri. To je fakt bomba. A vždycky ten, kdo bude vyprávět, tak si vyleze tamhle na postel, ať je ho slyšet. Tak kdo začne? Já začnu. Takže. Příběh úplně nesouvisí s Halloweenem, ale s pátkem 13. Myslím si ale, že obě tyto tradice nesou děsu dost, takže si myslím, že je to fajn. Povídej. Takže. Byly dvě kamarádky a bydleli spolu. Jeden večer přinesla jedna z dívek kazetu. Chtěla se na ní podívat. Ten večer. A tak ji připravila do přehrávače. Ten však nezapínala. Byl samozřejmě pátek. No a tak za nimi přišli známí. Dva chlapci. Ptali se, zda nechtějí jít s nimi ven. Jedna z dívek vyjednávala u dveří a druhá seděla na pohovce. Dívka sedící na pohovce se však najednou zděsila. V televizi nad přehrávačem viděla zvláštní obrazy. Byly to obrazy děsu. Lidé tam křičeli. Byli v červeném odstínu a šel z nich strach. Avšak její kamarádka televizi neslyšela. Bylo jí však jasné, že musí svou přítelkyni přemluvit, aby s nikam s chlapci neodcházela. Tušila, že není vhodné dnes v noci opustit dům. Přemlouvala jí dlouho. Měli jí za blázna, ale nakonec s ní zůstala. Dva chlapci však odešli. Večer v klidu plynul dál. Dívky popíjely teplý čaj a dívaly se na zprávy. Jedna ze zpráv je však velmi vyděsila. Dva chlapce srazil vlak. Ten večer. Živé vysílání. Pane bože. Co to mohlo znamenat? Viděla snad dívka budoucnost? Zajímavější bylo, co se dozvěděli poté. Kazeta se jmenovala Černý pátek. Ale to nebylo všechno. Zjistili, že byla poškozená. Nelze jí přehrávat. Holky, já mám husinu. Myslím, že už si nás vyděsila dost, teď já. Dobře. Takže. Začalo to docela dávno, když tenkrát... Co to? Někdo klepe. Lada a Erika tu dneska nejsou, Jachym taky ne. A myslím, že paní Siddharta šla domů, ne? Půjdu se tam podívat. Dobrá, počkám. Myslíš, že tam budou? Jediná šance je najít je tam. Tak kdo to klepal? Uá! Holky, někdo tam je.
No tak jasně, jinak by asi nikdo neklepal. A kdo? Tak se měla pozvat dál. Ale oni, je jich víc, řvou. Haló. Holky. No nazdar, vy tam máte ducha? To je Dominika. Pojďte, jste úplně mokrý. Taky leje, co se divíš? Myslím, že se jen vyděsila, Domče. Co, já? Jo, ty. Ach jo. Tady vyschnete, holky. Povídáme si příběhy. Tak se můžete přidat. No, tak můžeme pokračovat. Myslím, že jsme nikdo o ten Halloween nepřišel příliš, co myslíte? Rozhodně ne. Tak vážení přátelé, u nás se Halloween sice neslaví, ale stejně vám přeju, aby to hezky užili, vykrájeli nějakou tu dýni, nebo co já vím, jak jste zvyklí prostě. A snad se vám speciál líbil, protože jste o něj psali někteří z vás. A já speciály zásadně nevynechávám, takže letos byl znovu. A přišlo mi to trošku originálnější, než to dělat stereotypně a udělat ho zase na stejný způsob jako v loni. Tak doufám, že i vy budete spokojeni. A teď se mějte hezky a ahoj u dalšího videa.